Laďo, výhra 4-0, gratuluju, to je skvělá série, protože jsme slovenského mistra porazili venku 3-0, doma 4-0. Vyjadřuje to vážně, ten rozdíl mezi oběma týmy? Tak jsme hlavně rádi, že jsme to dneska zvládli. Byl to obrovský důležitý zápas a samozřejmě asi nějaký rozdíl to ukazuje a myslím si, že ten zápas prvních 30 minut byl obrovský náročný pro nás, než jsme střelili první branku, tak oni dobře bránili, ale počkali jsme si na svoji šanci a tu využili a pak přišla druhá, třetí, čtvrtá a bylo to hezký. Ty zmínil tu první půl hodinu, která byla taková, nechci říct vlažná, ale možná jsme čekali tak trošku razantnější nástup od vás. Zaskočili vás Slovan tou pevnou defenzivou? Tak já bych řekl pravdu, tak my jsme se snažili tam nějak dostat, ale bylo obrovsky těžké se tam dostat. Oni dobře bránili, dobře vyplňovali prostory a zavírali to a my jsme měli těžké se tam nějak dostat, ale po té půl hodině přišla šance, kterou jsme si vytvořili a proměnili ji a ta si myslím, že to utkání zlomila a pak jsme se dostávali do víc šancí. Řekněme, čekali jste tenhle styl hry, protože třeba trenér Chovanec na předzápasové tiskovce hrozil tím, že na nás vyrukuje s napadáním aktivním, který pozoroval třeba u Plzně minulý víkend. Nakonec to ale tak nebylo. Tak byli jsme na něco připravení, byli jsme připraveni na obě varianty, že nás můžou i presovat, ale bavili jsme se víceméně o tom, že nejspíš budou takhle zalezlejší, což se potvrdilo po prvních 5-10 minutách, když jsme to viděli, že jsou zalezlí a pak už jsme se tam snažili jenom nějak dostat a jsem rád, že se to dneska povedlo. Lafy, dva góly do sítě Slovanu, gratuluju. Doma parádní střelecká forma, protože to samý si zopakoval i v minulém domácím zápase Evropské ligy proti Bernu. Nebojíš se trošičku, že teď už si na tebe Neapol dá veliký pozor při tom domácím zápase, který bude následovat? Tak z toho strach nemám a já myslím, že dneska jsme podali výborný výkon jako mužstvo a zaslouženě jsme vyhráli a ty 4 goly je takový plus, jsou taky ty třešničky na tom dortu. Jsem se s Krejdou bavil o tom, že ta první půlhodinka byla hodně náročná, Slovan hodně drsně bránil. Jaký to bylo pro tebe jako jedinýho útočníka? No tak těžko jsme se tam dostávali. Myslím si, že ten první gól to rozhodl, pak jsme dali rychle druhé a pak už to Slovan musel otevřít. A vždycky je to o tom gólu, no, když takhle super přijede a takhle urputně brání, jsou zalezlí všichni na své polovině, tak je to o tom, jestli toho góla dáme takhle brzo a pak už se nám hraje líp. Dneska po obou gólech a zejména, když se odcházel ze hřiště při střídání, fanoušci zpívali chorál, který vymysleli přímo pro tebe. To tady není úplně tak zvykem. Zaznamenal si to, co na to říkáš? Jo, tak chtěl bych jim za to poděkovat, je to hezký, ale tak stejně musím poděkovat celému mužstvu, že jsme dneska ten zápas vyhráli. Každopádně Neapol vyhrála 3-0, ty karty jsou teď rozdaný poměrně jasně, jak vidíš ten boj ve zbývajících dvou kolech základní skupiny. No tak máme to rozhrané dobře, mohli bychom to potvrdit už příští zápas doma s Neapolí, když je to největší favorit té skupiny, ale když o to dáme všechno a Letná nás takhle požene, tak si myslím, že se může stát všechno. A od tebe máme zase čekat další dva góly. Tak to je jedno, kdo je dá, hlavně ať vyhráme, postoupíme.